Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska si budeme povídat o tom, jak jsem furt přemýšlel, jak si postavit nějakou powerbanku, protože mě už štve napájení různých věcí z různých baterek, ať už z vrtačky nebo nějakých jiných baterek. A jak jsem hledal, vybíral a nakonec jsem byl nucen si postavit vlastní powerbanku, která má celou řadu zajímavých funkcí. Takže jdeme na to. Hodně často se mě stalo, že jsem na cestách prostě potřeboval větší množství energie. Co mám telefon, který má 5 Ah baterku, tak například běžný powerbanky až tak moc tahat nemusím, ale někdy se hodí třeba pro nějakou čelovku, když ji potřebuju aktuálně nabít a tak dále. Co jsem ale potřeboval, bylo hlavně napájení pro můj 10W efektivní reflektor, případně pro moje 200W přenosný slunce, o kterém jsme si povídali v jednom z předchozích videí, na který vám dám odkaz na konci tohoto videa, a taky jsem potřeboval něco, co mi bude bezpečně napájet moji autolednici. Doposud jsem tyhle ty věci, jako je reflektor a lednice, napájel z parkside-ových baterií, třeba zrovna tohoto je 6 Ah hodinovka, ta se samozřejmě že nevyrábí, tam jsem si vyrobil sám. Ty baterie mají velkou nevýhodu v tom, že de facto jsou to vysokoproudné baterie, takže kapacita není jejich silná stránka a je potřeba externě řešit nějakou ochranu. Zároveň ty baterky jsem často spojoval paralelně, abych je nemusel chodit co 2 hodiny měnit, takže prostě bylo s tím hrozných problémů, musel jsem si na to dávat adaptéry a takzvanou XT-čkovou kostku, která mě sloužila jako rozvod XT60-ek. XT60-ka, to máme ten žlutý konektor, který s oblibou používám, který i v mém testu konektoru dopadnul velice dobře. Takže jsem se rozhodl, že potřebuji něco většího. Nakoupil jsem větší množství baterií Samsung 26F. Takže jsem začal pomalu stavět tu moji powerbanku a během toho jsem ale potřeboval nějakou, která by mi napájela třeba tu ledničku aspoň pár hodin. Tak jsem si postavil z baterek, které neprošly mým testem, řekněme, kapacity. Z nich jsem postavil 5S4P powerbanku, nebo spíš akupek, ne powerbanku, která měla 192 Wh. Z toho akupeku jsem napájel například autolednici, napájel jsem z toho světla a tak dále. Samozřejmě byl to hloupý akupek, nic to neumělo a jelikož byl vlastně v provedení, že byl jenom omotaný izolační páskou, respektive 3M duct tapeou, která je docela fakt dobrá, tak bylo to prostě vystavený vlhku a vnějším vlivům. Já jsem samozřejmě počítal s tím, že ta baterka prostě zrezne. Ale vzhledem k tomu, že byla složená z článků, které měly každý jinou kapacitu a byly de facto nebezpečný je použít v nějakém finálním produktu, tak jsem tuhle tu věc měl jako překlenutí té doby, než si postavím tu velkou powerbanku. Asi měsíc zpátky se mně stalo to, že slyším ránu. Přehořel jeden niklový pásek, který šlusnul nějaký článek, já už jsem to dál neskoumal. Ten akupek byl hrozně zrezlej, což jsem čekal, protože jsem ho prostě nechával venku, kde napájel třeba autolednici přes noc a tak dále. A ten akupek se konečně rozsypal a během toho už jsem vlastně měl ve stavbě tu moji powerbanku. Proč jsem se ale rozhodnul pro tu stavbu? No, k tomu se teďka zrovna dostanem. Koukal jsem, co nabízí například zelená potvora za powerbanky. Dal jsem si tady rovnou od nejdražší, protože nemá cenu koukat na cokoliv menšího. Koukal jsem, co tady mají, jo, za nějakých, řekněme, co bych za to byl schopný dát. Tak tady máme nějakých, řekněme, tenhle ten Viking. Klikneme si na něj. Píšou tady miliampér hodiny jako pro běžný 1S provedení powerbanky a tady píšou i watt hodiny, takže nemusíme počítat. 148 Wh, víte co to je? To není nic. I když tady k tomu je, koukám solární panel, tak to zavřem, to je nevýhodný set, tady to máme. Nějaký Fox Halo, jo. Takže halo, kolik je 3,7 krát, kolikže to má ampér hodin? 96, 355 Wh.
Takže tahle powerbanka má 355 Wh. Můžeme si spočítat, že moji autolednici, která má nějaké 42 W, by to na střední provoz, to znamená střední výkon, utáhlo 8 hodin a nic víc. Takže přes noc by toto autoledničku sice utáhlo, ale prostě ráno bych to našel vybitý, musel bych řešit, že to musím nabít a tak dále. Zároveň těch 355 Wh by moc nestačilo pro moje přenosné slunce, který by zvládlo napájet pouze hodinu a tři čtvrtě. Takže tohle to je prostě málo, jo, a za docela velký peníze. Samozřejmě je to za nějakou cenu nějakého docela hezkého provedení a v těch dražších segmentech i docela zajímavý funkcionality. Tak jsem se schválně podíval tadyhle na tuhletu největší, co tady píšou. Je v tom už invertor, což se mi docela líbí, jako ty prachy, já bych si to v životě nekoupil, jo, to bych prostě nechtěl, to bych vůbec ne to. 350 Ampér hodin krát 3,7, takže to máme 1,3 kWh. Řekl jsem si, že tohle to bude tak nějak můj cíl kolem 1 kWh. Protože jsem si spočítal, že ta 1 kWh mi utáhne moje přenosné slunce 5 hodin, což je úplná pohoda. Případně ta 1 kWh mi utáhne moji autolednici de facto 24 hodin nepřetržitýho provozu v režimu maximální efektivity. Případně v nočním provozu mě to utáhne tu autolednici, to má nějakých 20 W přibližně, 50 hodin, což máme 2 dny. Takže se o to prostě nemusím starat. Koukal jsem samozřejmě i na Czech Computer, dáme opět nejdražší, jo, tady to je to samý, to je v bledě modrým to samý. Líbí se mi tam ty invertory, líbí se mi tam ty funkce, ale ty prachy za to rozhodně dávat nebudu, abych měl nějakou směšnou kapacitu 576 Wh, to bych si musel koupit dvě a to už jsem na ceně nějaký týhletý, jo. A prostě to už jsem za to fakt dávat nechtěl. Tak jsem se rozhodnul pro stavbu vlastní powerbanky. Tady je. Mám tady docela praktický ouško, neboť ta powerbanka váží 9,7 kg. Máme tady hlavní vypínač, jištění je přes 40 ampérovou pojistku. Tenhle ten výstup jde přímo přes 30 ampérovou pojistku. Tohle to má vlastní galvanicky oddělený zdroj, protože nevím, jestli to může běžet z galvanicky spojeného zdroje s tím napětím, který to měří a s tím proudem, který to měří. A tady máme jednotlivý výstupy, teď jsem si zapomněl vytisknout ještě dva popisky. Takže tady máme zdroj. To byla rozhodně funkce, která pro mě bude velice praktická, protože já si tímhle tím můžu, řekněme, venku, dá se říct na poli, napájet přesně co chci. Ten zdroj posílá svůj výstup do banánku a do jednoho XTčka, do jedné XT60ky. Je to zdroj ZK5KX, který má maximální výstupní výkon 80 W a pracuje v režimu bug boost, takže v podstatě mně je jedno, že tadyhle je nějakých 20,75 V, on z toho prostě udělá cokoliv, pokud to bude v rámci těch 80 W. Dále tu mám 20 V a USB, to jsem spojil do jednoho, to už je teda odjištěný trochu větší pojistkou. Tady vlastně mám modulek, já už jsem o něm mluvil ve svém videu o rychlonabíjení, tady ho bohužel nemám nikde, je to modulek, který umí USB Power Delivery, USB Quick Charge od Qualcommu a nějaký další technologie rychlonabíjení a zvládá až 40 W, což je jako paráda. Takže z tohohle toho si rychle nabiju nějaký telefon nebo nějaký tablet. Jo, třeba i můj Lenovo Yoga Tab 3 Pro, což je tablet s projektorem, tak ten se nabíjí 12 V 2 A, takže z tohohle toho si vezme nějakých 24 W a bude velice rád. Tak to je tenhle ten výstup. Těch 20 V, tak to je vlastně tady. Jo? A vy byste řekli, tak čemu mám tady odjištěný výstup 10 A pojistkou, když ho mám i tady. No, to je tím, že všechno tohleto v tom plastu je chráněný proti podvybití. To znamená, jakmile baterka klesne na 15,0 V, to mám nastavený přesně, já jsem teda radši nevyužíval, protože tohleto tu funkci má taky, tenhle ten modulek. Tam vzadu má kontakt pro relátko, ale já jsem tohleto jsem se rozhodl radši nepoužít, takže jsem tam dal běžný relájový modul, protože přeci jenom až tak moc tomu nevěřím. Takže jakmile napětí baterií klesne na 15 V,
tak všechno tohoto v plastu se vlastně odpojí a tohoto zůstane připojený, abych to mohl nabít, abych to nemusel rozdělávat a potom nabíjet. Nebojte se, rozdělení si to ukážeme záhy. Tady se nachází 12V výstup, který když zapnu, tak si můžu tady podívat, to je krásně nasvícený, abych viděl, že to je zrovna aktivní. Ono to totiž má docela velkou vlastní spotřebu, asi 1,2 W klidovou. Jinak takhle celý tenhle ten zdroj žere do 1 W. To znamená, tenhle ten display, když je pohaslej, tak celý tenhle ten celek žere do 1 W. Tuším nějako 0,4, 0,5 W. Takže půl W to žere. Každopádně tady dle jsem dal spínaný měnič, o kterém jsem mluvil ve svém testu spínaných měničů. Je to de facto nejefektivnější step down měnič, který v mém testu byl. Leze z něj 14 V a je nastavený na 15 A, takže zvládá dodávat přibližně 200 W. Má samozřejmě CC režim, takže při překonání toho proudu on prostě sníží napětí na nějakou hodnotu takovou, aby ten proud byl maximálně 15 A. Takže semhle se nemusím bát připojit nějaký kompresor na nafoukání pneumatiky, můžu sem připojit i nějaký měnič DC na AC, i když pro tebe byl vhodný spíš tenhle ten výstup. Pokud teda tam měníš, samozřejmě umí 24V systémy, což těžko říct, hodně z nich umí pouze 12V a samozřejmě si do toho můžu frknout nějakou nabíječku na telefon, i když tohle to řeší tenhle ten modul. Takže to byl vnější popis té mý powerbanky, jedná se o ocelovou bednu. Je docela sama o sobě těžká, je izolovaná, je myslím proti vodě, jo, jinak tohle samozřejmě nemá žádnou odolnost, nějaký IP 0 něco, jo, to je pouze IP 40, jsem si tak odhadnul, takže jenom prach, žádná voda tam být nemůže, protože tady všude může natýct. A je to kvůli bezpečnosti. O té bezpečnosti si povíme potom hlavně uvnitř, já jenom proč jsem se rozhodl mít to v oceloplechový bedně. Protože baterky hořejí. Lithium celkově velice rádo hoří, pokud to není LiFePO po 4, ty jsou docela v pohodě. A tady jsou lithium ion, což ještě není takový zlo, třeba proti lithium polymer, který opravdu bouchají úplně extrémně. Ty lithium ion, konkrétně tyhle ty 26F, k těm se můžete chovat hnusně. Jo? Vy je můžete praštit kladivem, vy je můžete prorazit hřebíkem, ty baterky buď to začnou trochu hořet, anebo se jenom rozpálejí trochu do ruda. Jinak v podstatě tyhle ty baterky až tak moc nebezpečný nejsou. Oni taky dají hodně malý proud, oni dají maximálně nějakých 5 A, bych řekl. Podle toho, co jsem tak s nima přišel do styku a různě je používal. Takže tohle to je hlavně kvůli té bezpečnosti. Původně jsem to chtěl dát do plastové bedny, co se dávají třeba zdroje. Běžně taková černá krabice, čtyřdílná, jenomže ta je vyrobená z plastu, který vydrží nějakých už na nějakých 80 stupních to prostě měkne. Teď si představte, že by se stal nějaký průšvih, ty baterky by se uvnitř šlusly. Teďka to vezete třeba někde v autě po dálnici, tak prostě hnedka zastavíte, někde u krajnice, dáte varbliky, přijdete k tomu, teďka ta krabice už se vám taví, teďka vy vezmete do ruky, teďka ona se vám přilepí k té ruce. A vy prostě musíte tu powerbanku nechat v tom autě dohořet. To je šílenost. Kor ještě někde na nějaký frekventování dálnice, se tam od toho chytne nějaká cisterna a je to scéna jako z Cobrel 11. Takže z toho důvodu jsem se rozhodnul pro oceloplechovou bednu. A vnitřní provedení je udělané tak, že v podstatě požáru to nezabrání. Jo? Nikdy to není stoprocentní, že zabráníte požáru. Vždycky můžete pouze zmírnit jeho následky, to znamená, tady to je stavěný tak, aby když už k nějakému přehřátí nebo požáru došlo, tak aby ty následky byly co nejmenší a aby ta powerbanka mě včas varovala a já ji mohl včas čapnout a odníst. Takže si to jdeme rozdělat. Drží to na čtyřech PZ2 šroubech, já mám bohužel jenom PH2, což ale až tak moc nevadí. Já si ji posunu trochu dál, dal jsem ji na 8 nožiček samolepících, ale myslím, že budu muset použít nějaký silnější nožičky, protože tyhle ty to tak nějak moc nedávají. Jinak je to bedna Schneider Spatial, jsou v ní uvnitř ještě takovýhle rámečky, na ně třeba přiděláme dynlišty v práci a já se je musel vlastně odděloupat, protože mě tam hrozně překáželi. Oni byli nabodovaný na dvou bodových svárech,
takže prostě jsem to rval ven, prostě páčidlo jsem tam zarážel, křáh, křáh, no a co mě potom zbylo, mě zbyly takový malinký prohlubně, ale to v podstatě není až tak moc vidět. Takže poslední šroubek. A jo, ono to zrovna běží, tak. Tady vlastně vidíme, jak je to řešený uvnitř. Můžeme si povšimnout, že baterie jsou oddělené od té elektroniky. Já si vezmu, protože několik posluchačů mě říkalo, že ta pipeta je docela zajímavý řešení, tak já si vezmu na to pipetu. Tadyhle, tohle to je obyčejná plast, je to PVCčko tuším, který jsem si navohejbal, protože ty baterky jsem chtěl, aby byly trochu vejš, hlavně kvůli tady těm věcem. De facto tohleto by tady ani být nemuselo, ale tohleto musí být kvůli tomu šroubu. A já to bedno nechci jako nějak zavářet, aby to drželo pohromadě, takže prostě jsem tohleto musel zachovat. A aby ty baterky se tam v pohodě vešly a měly tam ještě nějaký místo případně na expanzi, tak jsem to prostě musel takhle celý zvednout, což mě až tak moc neomezuje, když toho místa tady není zrovna nejvíc, ale šlo to. Ty peky, je jich celkem 6. A všechny mají 192 Wh. Jsou to všechno 5S peky, tady to jsou 4P, tady to jsou 3P. Všechny mají vlastní balancér. Jediný ten balanc má vlastně vodiče s PVC izolací, jinak tohle to je všechno teflon. To je teflonová izolace, já jsem ji zkoušel při 600 stupních, se ani nehnula. Jo, tady potom na vnitřní propoje, třeba tady to je vidět, jsem použil sivko, to je silikoňák. Tuším pocínovaná měď a silikonová izolace, vydrží to 200 stupňů úplně jak prd. Jo, tadyhle, to jsou takový speciální polikarbonátový potvory, tyhle ty přepážky, jedna je i tady, to si nechal takhle odchlípnout. Ten polikarbonát, my ho používáme jako bezpečnostní přepážky. Takže tohleto je polikarbonát, tuším Lexan, značka Lexan. Vyrábí to někde, jestli se nepletu, v Německu. Má to balistickou odolnost, má to teplotní odolnost, takže když se nějaký článek rozhodne bouchnout, což je teda nepravděpodobný, tak ten Lexan by ho měl zastavit a to samý, že by měl chvilku podržet ten žár. Samozřejmě všechno je oblepený kaptonem, nebo koptanem, ono to je čínský, ale zkoušel jsem ho při 400 stupních, přesně 400 stupňů a ten kapton držel naprosto krásně, takže v případě problému opravdu ten kapton bude držet jako izolace a ten problém se nebude zhoršovat minimálně ne tak moc, o což tady vlastně jde. Já prostě nezabráním tomu, když nějaký článek se tadyhle šlusne, že prostě ohřeje to kolem sebe, případně když začne hořet, takže něco způsobí. Tomu bohužel nezabráním, jo, ale můžu to hodně zpomalit. Jak sami vidíte, tak to není úplně uzavřený, je to vlastně takhle otevřený a to je pouze kvůli servisovatelnosti. Když se mi třeba něco nebude zdát, tak si vyházím všechny pojistky, změřím si ten konkrétní akupek a případně ho vyměním. Jsou tam vlastně přilepený jenom na trošce silikonu, takže s větší silou se dají vlastně z toho vyškubnout. Tady mám alarm, si můžete všimnout. Jedná se o alarm, který se sepne při 50 stupních Celsia a je to hvízdátko takový. Tady ještě potom jsem použil ten fish paper, ten rybí papír, nebo jak se tomu v češtině říká, ten vlastně slouží jako izolace, kdyby se tenhle ten, říká se tomu wrap, battery wrap, je taková jakoby smršťovačka na baterie, kdyby se náhodou propadla skrz a ta baterka se šlusla na plechovou bednu, což by teda musela ještě projít skrz tu práškovou barvu, a kdyby se náhodou šlusly třeba dvě vedle sebe a propálily se nějakým záhadným způsobem už až skrz tu práškovou barvu, tak by potom mohl nastat další zkrat, sekundární zkrat, takže nejenom, že už vám to hoří pod nosem, ale ještě vám nastane zkrat o tu bednu, takže tomu má zabránit ten fish paper, zároveň tam je samozřejmě ještě furt ten kapton, takže to je samozřejmě dobrý. Tohle ty vodiče jsou teda všechny teflonový, ty opravdu ty se nemají šanci nijak zničit. Teplotně minimálně. Oni jsou i mechanicky hodně odolní, proto jsem je tady právě použil. Jo? Jsou prostě otěru vzdorný, jsou mechanicky velice odolný tyhle ty izolace a přežijou obrovské teploty. Bohužel, když hořej, tak je to dost
nebezpečný a jedovatý smrad, což jste mi psali i v komentářích. Já jsem si potom něco zjistil, když jsem tuším dělal kabely pro zdroj, tak jsem si o tom pak něco zjistil, co jste mi tam psali. Opravdu ten teflon, když hoří, tak je to nebezpečný. Každopádně je lepší, když ta nebezpečná situace nevznikne díky tomu, než ji potom muset řešit a pouze snižovat její následky. Tohle to je materiál takový docela zajímavý. Je to vlastně, jsou to jakoby skelný vlákna, nevím, co tam má jako pojivo, ale základ jsou skelný vlákna, vydrží to, testoval jsem to na 800 stupních Celzia, to přežije. Takže to je de facto taková hlavní tepelná přepážka mezi nima, mezi tou elektronickou částí a tou bateriovou částí. Je to vlastně stejný materiál, který se dává jako oplet takovej, který se navlíká, taková bužírka bílá, která se navlíká na kabely, které jsou někde vystaveny nějakému horku, běžně třeba PVCčko, to prostě změkne každou chvíli, takže takový ty bílý bužírky, co se na ně navlíkají, tak to je stejný materiál tohleto. Tady jenom vidíme to madlo, já to malinko zvednu. To madlo, to je na M6-kovej šroubech, M6x60, jsou tady velkoplošné podložky, pérovky jsem tam dal kvůli povolování a tadyhle jsou takové bužírky, aby to moc nedrhnulo do rukou. Tady vidíme vlastní elektroniku, ta je celkem dost šredně nahňácená. Poprosím, jestli chcete hodit lečo, tak si přeneste kýbl, jinak já budu pokračovat ve výkladu. Tady je vlastně hlavní přívod, tahle ten drát je ještě furt teflonovej, protože je ještě před hlavní pojistkou. Jde to na hlavní 40A pojistku a potom to jde na hlavní vypínač. Já jsem dost chtěl, aby ten vypínač byl podsvícený, že by třeba slabě svítil ve vypnutém stavu a silně v zapnutém, což by samozřejmě nebyl žádný problém z hlediska zapojení. Ale ten spínač kvůli proudové odolnosti, protože zkoušel jsem tím hnát proud a při 8 ampérách už se začal malinko zahřívat. Takže jsem se rozhodl, že prostě oba dva spínací kontakty jsem dal paralelně. Z těchto jde na reléový odpínací modul. Ten reléový modul, to je ten, jak jsem říkal, ta ochrana proti podvybití při 15 V. Ještě teda před tou ochranou máme tady ten XT60 s 30A pojistkou a zároveň je z toho napájený tenhle ten wattmetr, abychom prostě, když náhodou najednou vypadne napájení celý ty powerbanky, tak ten wattmetr mě vlastně ukáže, kde je problém, že ta baterka je vybitá. Je to ještěný 1A pojistkou tadyhle někde na kabelu, to už jsem nezvládnul někam vtěsnat. Tadyhle máme ty jednotlivý pojistkový pouzdra, ty jednotlivý spínače těch jednotlivých stupňů, všechno je samozřejmě zdvojený, já si tady malinko zvednu stativ. Všechno je samozřejmě zdvojený, tady mám ten měnič, bohužel jsem ho musel dát do téhletý smršťovačky kvůli zkratu, takže se opravdu špatně chladí, ale ono mu to moc nevadí, on má efektivitu nějakých 96-97%, takže se ani moc neohřeje. Tady to je potom ten samotný zdrojíček. Takže jste viděli moji powerbanku uvnitř. Takže tohoto bylo seznámení s mojí powerbank VH. Asi jste uhodli, že to KVH znamená jako kilowatthodina. Opravdu těch 1152 Wh se dá považovat za kilowatthodinu ještě s nějakou rezervičkou. De facto, zkusil jsem to odhadovat tu cenu, vyšlo by mě to asi na 7 až 9 tisíc, záleží na těch komponentech a pouze to byl takový hrubý odhad. Takže vy máte případně nějakou inspiraci, čím se můžete inspirovat, ale doporučuju to opravdu zkušeným elektrikářům, který vědí, co dělají. Opravdu to rozdělení těch baterek na ty jednotlivý peky je z bezpečnostního hlediska dobrý, protože když se něco v rámci jednoho peku, když se něco stane, tak to neodnese úplně celý vnitřek, což bude vždycky bouřlivější reakce, než když vysadí pouze 1/6 té powerbanky. Takže to jenom k té bezpečnosti, opravdu dejte si pozor, lithium strašně rádo hoří, ty baterky se rádi okysličují při vysokých teplotách a tak dále. Když nevím, jak tyhle ty konkrétní lionky, třeba lipolky, ty se při určitý teplotě už se sami okysličují a v tu chvíli už je prostě nemáte šanci uhasit. Jo? Tady jsou ale nízkoproudý články a docela robustní, takže bych čekal, že tam ani nebude žádnej zádrhel. Jen tak pro zajímavost, ekvivalent tohle toho je autobaterie 12V 96Ah nebo powerbanka, která má 311Ah, což je 311 000 mAh. Jak si bude v praxi výst, ukáže pouze samotná praxe. Tenhle modulek je docela zajímavý, počítá to vaše watthodiny
Počítá to vlastně i ampér hodiny, ukazuje to i teplotu, aktuální výkon, aktuální spotřebu a tak dále. Je to docela zajímavý modulek. Jestli o něm někdy bude video, asi jo, možná ho někdy udělám. Tady to už jsem de facto recenzoval v mém testu z těch spínaných míčů a z těch modulků, to je asi tak nějak všechno. Takže já doufám, že se vám to video líbilo, že jste si odsud odnesli nějakou inspiraci pro stavbu vlastní powerbanky, ať už bude menší, nejpravděpodobnějíc, nebo i větší. A já se u vás budu těšit u nějakého dalšího videa, teda až po tom, co s tímhletím budu napájet svoji autolednici, svoje přenosné slunce, svůj reflektor a další věci. Takže zatím naschranou.